Yo, hola, já jsem Vaták a dneska tu máme videjko pro vás netupírky, protože kdo byl na ostravském srazu, který se koná teďkom 17.2., jak jsem dával tu pozvánku, tak jsem dostal od vás, kdo tam byl, tyhle krásné balíčky, dárečky, sladkosti, úplně všechno, prostě úplně všechno. Sakra, když to tak vidím, tak to je fakt jakože moc. To je sakra moc, jak to? Začneme třeba tím. Tohle vypadá docela zajímavé, protože tam je, jak určitě znáte tu pohádku, znáte Bob a Bobek. Tady koukejte, tam je Bob, takže se koukneme. Co to je za Bob a Bobka, ok? To je wafle! To je normálně wafle, to jsem nikdy neviděl a takovouhle sladkost. Jedna slečna mi přinesla do ruky tenhle boský fanart. Nejvíc realistický obraz, co jsem kdy prostě dostal. Normálně, cože? Cože, my jsme dostali 5000 korun?